kilometrovníky nebo milníky u cest přináší informaci o vzdálenosti od určitého místa k jinému. Toto jsou sádrové modely jiných milníků, milníků času. Ty neurčují vzdálenost, ale připomínají významné osobnosti, které kdysi po té cestě šly, mohly jít nebo v tom místě žily. Hotové milníky času zdobí v úseku Bernau-Tachov-Pernolec čas zlaté cesty Praha-Norimberg. Jak se takový milník tvořil? Nejdříve se z velkého balvanu pískovce ulomil díl a naformátoval se do výchozího tvaru. Jedním z předních autorů milníků času je akademický malíř Jaroslav Šindelář z Plzně. Z jím založené soukromé střední umělecko-průmyslové školy Zámeček se rekrutují další autoři milníků. Milníky do krajiny osazovali členové sdružení Huť Georg Bem, pojmenované po lidovém kamenosochaři z první poloviny 19. století. Milníkům se muselo připravit důkladné lůžko. Do vykopaného otvoru se napěchoval štěrk s betonem a na něj se položila žulová deska. Do velkých žulových podstavců v terénu se museli předem vyvrtat kotevní otvory. Nyní již představíme jednotlivé milníky. Letopočty na milnících znamenají významná data ze života osobnosti. Karel IV. Ten byl postaven jako první. Letopočet 1346. To začíná Karlovo panování v Čechách. Kostel svaté Anny samé třetí u Pernolce. V roce 1300 začal český král Václav II. Razit proslulé pražské groše. Na východním okraji Tachova je první tachovský milník. Patří Franku Kohnerovi. To byl tachovský rodák žijící v Americe. V roce 2010 vyšly v češtině jeho tachovské historky. Je tam. Nachum Sofer, slavný tachovský rabín. K jeho hrobu se sjížděli poutníci z celého světa. Zemřel v roce 1815. Jan Lucemburský v roce 1310 dobyl Prahu a usedl na český trůn. Takže sobě slavé. Guru! Soběslav I. v roce 1126 položil základní kámen tachovského hradu. Tento erb je Přemyslovská orlice. Jo, to je původní erb Přemyslovců.
Je to ulice, která tady je Plamenková, jo? Není to, nejsou to nějaké výstupky, tohle to jsou plamenky okolo té ulice, takže to je původní přemyslovský znak. Rytíř Kamrovec, velitel tachovské posádky, který v roce 1427 padl při obraně hradu Tachov, obléhaného husity. Bratři Rumplerové, slavní tachovští rodáci, Johann, lidový řezbář, Franz, akademický malíř a profesor na Vídeňské akademii. Dnešní americká ulice, rok 1945. Tudy vstupovali první američtí vojáci z 386. pluku 97. pěší divize do Tachova. Směrem na Studánku opouštíme Tachov. Georg Böhm, významný lidový kamenosochař narozený ve Studánce. Je ještě známo jeho 130 děl. V roce 1811 je datováno jeho první dílo. Přemysl Otakar II. A Albert ze Žeberka. Tito muži se zasloužili o vybudování královského města Tachov. V roce 1285 byl Tachov poprvé uváděn jako město. Každoroční pochod husitů do Bernau. Ještě jednou, vyvá! Prokop Holý v roce 1427 vedl vítěznou bitvu husitů u Tachova. Lampionový průvod milířů za velmi nepříznivého počasí přišel odhalit milník Lva z Rožmitálu. Ten v roce 1465 vedl české poselstvo krále Jiřího z Poděbrad po západoevropských zemích. V krásném prostředí a na křižovatce starých cest byl postaven tento milník. Biskup Vojtěch se na žádost knížete Boleslava II. V roce 992 mohl z Říma a Cách vracet do Prahy právě tudy. Tomuto milníku požehnal plzeňský biskup František Radkovský. Bývalé hájovny Steinerka. Vedoucí mladých táborníků si odhalili svoji patronku. Eriška Přemyslovna, dcera Václava II. V roce 1310 se provdala za českého krále Jana Lucemburského. Matka císaře Karla IV. Burian II. Bohatý z Gutštejna, nejvyšší kancléř Českého království. V roce 1462 obnovil v Tachově pobořený karmelitánský klášter založený Karlem IV. A byl v něm pochován.
Milník stojí nedaleko bývalé celnice Pavlův studenec. Bernau. Církevní reformátor mistr Jan Hus v roce 1414 byl zde přívětivě přivítán, přenocoval zde a poté putoval na konzil do Kostnice. Nově postavená středověká vesnice v Bernau. Na prostranství před touto vesnicí byl slavnostně odhalen druhý milník Bernau. Ten byl věnován německému svědci řezeňskému biskupu Wolfgangovi, který mimo jiné v roce 973 umožnil v Praze založit biskupství. Na poslední, 19. milník času se přesuneme na východ Tachovského okresu, do Stříbra. Za nádhernou historickou branou a řekou Mží se nalézá 19. a zatím poslední postavený milník. Je věnovaný Jakoubkovi ze Stříbra. Byl to reformní myslitel, v roce 1414 poprvé vystoupil s požadavkem přijímání pod obojí. V 19 zastaveních jsme prošli malými i velkými dějinami Tachovska. Teda hodně rychle první teda. Pomník, aha, byste se mohli říct, Karol. 14 let, co husiti? 1427. Prostřednictvím milníku času v úseku Staré zlaté cesty si tu jste mohou připomenout slavné osobnosti naší minulosti.